FBI pro vás připravuje film Diamantový psi. Toto je Ronson. What brought you to Inner Mongolia? Liquor's cheap. Women are willing. I'm working a man. Nejtvrdší zelený baret, jakého kdy Amerika měla. I have a job proposition for you. Když máte peníze, on má svaly. 25,000 now and the other 75,000 after. Hledají jeden z nejvzácnějších pokladů světa. The Tonka of God Okeravani, an ancient Buddhist tapestry. The diamonds alone are thought to be worth 50 million on today's market. A Ronson je jediný člověk, který je dost drsný a dost šílený, aby je k němu zavedl. Máte problém. Najměte si Ronsona. Akční film Diamantový psi s Dolph Lundgrenem již brzy na DVD. Diamantový psi.